Začínáme přesně tam, kde jsme minule skončili, jen jsem to tu nechal trošku dopéct. Uhlí už žádné nemáme, sakry. Počkáme si na toto, až se nám vypálí, aspoň na tu přilbu by nám mohlo zbyt. No jinak to budu napájet asi dřevem, protože bez toho se nedá žít, jídlo si hodím tady. Ty okna to dám, já to dám asi místo těch spodních bloků, nebo že bych to hodil místo těchto bloků. Tyjo, to by bylo bez pochyby husté. No jo, tyjo, to by fakt bylo husté. Tyjo, šauzy, to by fakt něco napadlo hustého. Wow, tak to jsem rád, a ne tak na rozdílu, tyjo. Zajímavé. Ne, tam to chci zničit, to se mi tam nelíbí. Tak, pěkně. No, i když, nebylo to tam zase tak hrozné. Hlavně ze spodu to vypadalo, sorry. Hlavně ze spodu to vypadalo hodně zajímavě. A teď on tomu budu muset všude zničit. Nebojte, pro ty bloky sem vrátím. Zajdu, tak. Přeci je tam, jen tak nenechám. Škoda bloku, samozřejmě, já vím. Budeme špořit. Protože dřevo není zadarmo. Dřevo se vydělává těžkou dřinou. Ale nebudeme tady mlít blbosti a uděláme si novou sekirku. Takže dvě týčky. Ano, samozřejmě, vezmeme si k sobě. A toto, ještě si uděláme lopatu, ještě si uděláme krumpáč, kdybychom někde chtěli už teďkom zajít. Jo, já bych zašel zase do té jeskyně. Ona, aspoň na ten začátek, bylo tam celkem dost věcí, takže asi takto. Tak, krumpáč. No tak sekirku jako první a teďko ještě hezky krumpáč. Oho, jak mi to vyšlo, ty. To jsem jenom zkoušel. Tak, krumpáč máme tu, sekirku hodíme tu a ten hol, no to si u sebe necháme, to je fuk. Jak si hodíme to sklo ještě. Já to sklo tak chci, abych viděl hezky tu přírodu, abych ji cítil v tom domě hezky. No pod tím to pak jinak vysekám. No to teď jsem zvědavý, jak tam ten blok dám. Up, je tam? Není. No tak toho tam asi těžko dám. Tyjo, jsem udělal blbě. Nebo on tam je? Jo, on tam asi je? Já se musím podívat. Ne, není. A ještě jsem si to tu tak hezky, rozbil. Tak, teďkom to zničím odsud tady, všude. Tak, krásně. Jo, ničit umím. Musím se trošku soustředit, víte, aby to tu vypadalo hezky. Sakr. Tak, jo, to skla už jsem zničil, já jsem zvyklý ze skyblocku, prostě za každé sklo a za každý písek a za každou hlínu být naštvaný. A tady to vlastně vůbec nevadí, že? Si hodím semka, ten písek si vezmu, hodím si ho semka. Všechno se nám přepálilo, takže já si udělám meč. To jako první si udělám meč. Nic víc ne. No i když já bych si měl udělat, jestli chci těžit něco jiného, tak si udělám. Jo, udělám si ten krumpáč, udělám si ho a teďkom na co mi to vyjde. Takže vyjde mi to na gatě a na přilbu, že? Ne, nevyjde. No, já to věděl. Takže mi to vyjde jenom na přilbu a na bodky, že? Jo, ještě nás bylo na lopatu. Dobrý. Tak já si to takto hezky nahodím na Steva. Stevičku, jak je? Dobře. No, vidíš. Tak teďkom budeme si trochu zafajtit. A že jsme si udělali i lopatu, ne, neuděláme si lopatu. Vezmeme si dřevo, do jeskyně si vždycky berte dřevo, protože já jsem tam jednou uvíznul úplně bez ničeho, což bylo naprosto tragické. Úplně jsem se musel kopat nahoru normálně. Jo, já si to tady pozírám, toho jsem to tady udělal. Sakryš, to jsem neměl dělat. Doufám, že máme dost jídla u sebe. A já to tam půjdu jen tak trošku prozkoumat. Já tam dojdu a hned jsem zpátky. Asi tak ještě něco musím zařídit. Tak ještě to tu pozbírám, dojdu tam a jsem zpátky, takže za chvilku. Takže jsem u jeskyně. Ještě jak jsem vyšel z toho baráčku, tak jsem se vyspal, protože začala noc, nebo spíš začínala, tak jsem tam chvilinku počkal. A jsem tady, tady si to hezky osvětlíme. Tyjo, to je to uhlí, waha, to je nádhera. Tady je co, tyjo? To je další východ? Ne, to je jenom takový přeles. To je husté jeskyně. Ona se zdá úplně velká. Tak, ne, nebudu zbytečně tento.
ty torčky vyplacávat, protože přeci jenom jich ještě nemáme nějak extra moc. Tak vodu zadělám normálně. Tak a začneme těžit. Jupí! A jedno uhlí, druhé uhlí, paráda. Máme aspoň trošku brnění, takže bychom trošku něco mohli přežít. Jinak hned, jak získám železo, tak si dělám další, hned tady k věskyni. Protože opravdu tady k bezpečí nade vše. Když jsme našli diamanty, tak to určitě investujeme do brnění. Asi takto. A no to uhlí je tady opravdu hodně. Jako ne, nemyslím v té díře, ale tady v této jeskyni. Takže uhlí budeme mít nadlouho hodně. Kamarád. Tak musím skočit a mít kritik. A jo, on mi dal ranu a neubralo mi to zase tak. No jo, ubralo mi to celkem hodně. No ale jídlo nám celkem dochází. To není dobré, to není dobré. A ještě nemáme zase nějaký 100% a dobrý příjem, protože ten vít to celkem dlouho roste. I když teď mám zase trochu bone meal. Jo, měl bych si... Měl bych si udělat... Tyjo, já jsem se teďkon zmátl. Já jsem furt uvažoval nad tím, jak získat další to. Vít. Ale jo, budeme tu farmičku rozmnožovat a za chvilku bude hrozně velká, uděláme tam i plot. A jo, a jinak bych se chtěl ještě omluvit, nebo jako bych chtěl říct, proč mi nejde zvuk, nejde mi to z toho důvodu, že já mám něco se zvukovou kartou, já už mám se zvukovou kartou hrozně dlouho problémy, ale já si nechci kupovat novou, protože stejně budu měnit počítač a je to zbytečné. To samo, já jsem si chtěl taky kupovat grafickou kartu mám novou, ale chtěl jsem si kupovat ramky, ale je to prostě úplně zbytečná věc. Teďkom v tomto stavu, jak jsem. A to je tak všechno k té stránce. Já teďkom... No ne, já ještě budu těžit hezky. Dáme si aspoň stak uhlí. Au. Tyjo, komár tady letěl, blbej komár. No letěl, kdyby jenom letěl. Na mě chtěl sednout, debil. Tady to proskoumáme. První pavuk, on mi ani život neubere, dívejte. Ne, já jsem chtěl dát kritik. Jo, kritik. Kritik, jo, a je mrtvý. Je, máme stringy. Tak teď to ještě trošku osvětlím. Ty, ale líbí se mi tato, další pouk, utíkáme. Líbí se mi tato jeskyně. Jinak farmu tady určitě nečekejte. Je to asi zbytečné. I když jako kdybych hrozně moc dlouho žil, tak asi se k něčemu takovému odvážím. Protože přeci jenom v diamantovém brnění to už se člověk jinak cítí. A ještě když se ho vyenchantuje, tak to by byla paráda, ale... Uvidíme, co se tady ještě stane. Neuvažujme moc dopředu, protože je to fakt možná i zbytečné. Možná, jestli se odhodlám a nebude moc špatných ohlasů na tu kvalitu, tak bych možná začal i normální svět, protože já umím celkem dost věcí v tom Minecraftu. Já tady jako vím, že to umí hodně lidí dělat s redstonem a tak, ale já jsem se celkem i dlouho to učil, sledoval jsem hodně lidí, třeba myslím, že každý zná House.cz a Ježíška, takže z Minecraft Boxu jsem sledoval ty redstone návody. Jestli se trochu opožděně, ale sledoval jsem to a hodně mě to zajímalo, protože kamarád je na elektrice a on mi jako říkal, že je to úplně podobné a tak, takže zajímavé to jo. Tak jsem si chvilku říkal, tyjo, neměl bych být elektrikář. Chvilku jsem si to říkal a potom jsem si řekl, jo, co kdybych byl grafik. Ale jo, redstone je zajímavý. Možná i nějaké návody bych mohl udělat jako ne návody, ale spíš výmysly nebo tak. Protože návodu je hrozně moc a... my tady máme spawner. Tak já se divím, proč tady je tolik pavouku nebo těch kostlivců. Kdyby to bylo na kostlivce, tak to bych si možná nějakou malou tu udělal. Malou farmičku. Určitě ne s automatickým zabíjením, ale s tím dropem. Quick dropem. Pro ně. Jo, takže je to na kostlivce. Sakryš. Tak já zdrhám. Na to nemám ještě. Já se tam jakože nějak teďkom budu snažit probojovat jako kumky ve svým Vinyl Fantasy. Je to fakt Vinyl? To zní hrozně divně. A takže pokud je to blbě, tak říkal jsem, že je to divné. No já doufám, že tady na mě moc nesletí. Vím, že se tam teď asi budou spawnovat, protože jsem tak blízko, ale já tady potřebuju to železo, to je pro mě priorita číslo jedna teďkom.
To nespadlo, to je zajímavé. Spadni. Spadni. Tyjo, já jsem myslel, že to tam nedrží. Tak vypadalo. A už jsem tam viděl kostlivce. Nestřílej po mně. Tak. No, teďko můžeš. My si tě zhodíme dolů. My si tě zhodíme dolů a rychle překliknu trojka. A jak v tom letu si mě sejmul? Ty jsi nějaký pro, tyjo. A je hodně život. Dobrý, uf. Ty jo, tak bez toho brnění bych to asi ani nedal. Jo, tady dáme gravel. Vyskaču. A půjdu semka. Tak. A tady je zastavím. Sakra. Toto zničím. A toto zničím. A toto zničím. Ne, toto už nezničím. Teďkom to zničím. Tak, hop, jo, dobrý. Teďkom ho zabiju krásně. To už abych měl ten železný meč, ale já chci první tento doničit. Tak a hezky je tam uzavřu. Up. Ne! Co děláš, ty debile? Jsi to potřeboval zavřít a už mi došel cobblestone. Tak dobrý, jsou zavřeni. Teď stačí zabít tohoto debila. Dežo, debžo. Já už jsem ho zabil, aha, no sekryš, a teď jak se dostat nahoru. Jak se tu dostal? Jo, on se tu narodil, že? To tu musím pořádně osvětlit. Ať se spawnuju jenom tam vevnitř a tam je pak nějak vybiju, že? Ne, tady bude díra. Ne, nebude. Jupi. Tak, teďkom schody. Dobrý. Ještě tu určitě nějaký bude. Ne, nebude. Jo, bude, no vidíte. Jak se hezky rozlízat, jo. Rozlízej. Ne, já mám hrozně málo životu. Sakra, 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 sakra. Já už jsem se viděl, jak zakládám novou mapu. Ty jo, já stejně hezky, tak to dám blok. A mám nějaké bloky, nemám vůbec bloky, tak já si tu ještě natěžím trošku bloku. Přeci jenom, když jsem teďkom takovej polomrtvej, tak aspoň něco budu dělat. Wow, ty jo, tak toto je zajímavé, toto je hodně zajímavé. Jo, tady je venek. No pěkný, ty jo. A to jsme hned u našeho baráčku. No paráda, ty jo. Tak opravdu se mi to tu hodně líbí. Jo, šli jsme tady. Ty jo, je to tu velké, je to tu krásné. Co víc by si člověk přál? Já už nám docházejí torčky, tak já si jich pár udělám. 3, 4, 1, 2, 3, 4. Jako první dotorčkuju toto. Hop, hop. Teď z toho hodím. A, to ještě nefunguje. Hop, hop, hop. Hop, tak krásně a máme toto. Tak ještě to tu potorčkuju. Ne, proč si sprintoval, Šauzi? Nesmí sprintovat. Zničíme. A jenom jedno. A dobrý. A dobrý. Železo, to je úplně nádhera, ty nejseš vůbec pěkný. Hej, on se tu objevil, on se tu najednou objevil, i když je tu tolik světla a já jsem byl úplně blízko něho. No, možná se tam objevil, nevím to stoprocentně. Ty jo, a teď jsem udělal velkou chybu, já jsem kopal pod sebe, to není vůbec dobrý, toto bych už nikdy neměl dělat. Takže zase další věc, kterou si musím zapsat do své hlavy. Nesmím kopat pod sebe, jo, to už jsem se párkrát říkal. Stejně, vždycky kopu pod sebe, jako debil. Tak jo, a jdeme už k tomu spawneru. Jdeme ho dobít. Jo, dobijeme spawnera, tak to můžeme ukončit tento díl. Možná tento díl bude trošku delší. Ale ne, já si věřím, že se mi to rychle povede. Tak. Jo, změním si meč. To za prvé. Protože s tímto mečem mám celkem strach tam jít. Tak, otevřu si tady kokinko. Vás tu je. Vás tu je, šmudlové. Tak jak to, že do mě tady takto střílíš? Ale, co jsem ti udělal? Tak, hezky to uzavřu, vezmu si to. Já to takto hezky obto. Objedu. Tak, není to truhla nahoru? A nejsou v ní diamanty? Hej, tam jsou dvě truhly, jupi. Pojď tu. Tak, ano, i ty můžeš. Já je můžu vlastně mlátit po nohách, že? A oni mě nemůžou střílet do noh. Ne, počkejte, můžou mě teďkom sejmout, že? Ne, nemůžete. A vy jste lami. Vy na mě nemůžete. A to tady Gonkyho, jakože, vynález. Takže. Made by Gonky. Tak a teď se krásně podíváme, co tu mají. Ještě to tady k torčknu. Ještě tady hodím torčku. Hop.
Coco Beans, jo, to se nám bude hodit, protože toto určitě ještě budou hrát dlouho. Oh, sedla, to se mi taky líbí, kdo jsme tady měli koně. Jasně, no kyblík, jupí, kyblíček se nám hodně hodí. Opravdu se nám hodí na tu vodu, aby jsme si tu farmu mohli přesunout. A spawner, já ho tu nechám. Já si ho tady označím, kdybych potřeboval šípy. Skeleton spawner. Ner. Dobrý. Jo, tady je černá na druhou stranu. Hup. A je to. Já si jenom na něco odepíšu. Práci si tím. Dobrý, nebudu. Hraju Minecraft. Omlouvám se. Ale je to důležité, chápejte. Je to holka, takže klid. A pokud i se na mě dívá nějaká holka, tak nezapomeňte napsat do toho komentáře. Ale já se vsadím, že to nebude žádný komentář. Jestli vám napíše nějaký kluk, hej, já jsem holka, tak. Jo, dobrý, já jsem říkal, že skončíme dobytím spawneru. Spawner jsme dobili, teďkom ještě vylezeme třeba sven, nebo vlastně v jeskyni můžeme začít ten další díl. A přece já jsem zvyklý renderovat další díly, třeba takových 20 minut, protože toto myslím, že nějak tak bude mít. Tak určitě to bude fajn. Ještě tady seberu ty poslední železa a naposledy se rozloučím. Já se vždycky rozloučuju na několikrát, třeba dvakrát, třikrát řeknu a je to hrozné, tyjo. Jako bych nedržel svoje slovo. Oh, dole už je láva. Ty, já mám tak rád prozkoumávání, ale musím být hrozně moc opatrný. Je houba. Tak, mami. Oh, ty, já se znám, když já vidím lávu, tak tam hned spadnu. Up, nejsou tady diamanty? Kdyby náhodou žádný diamant. Ne, já tady nebudu u té lávy, opravdu, já ještě nechci skončit. Up, up. Hop, tady to otorčkuju. Krásně, vezmu si toto. Já jsem říkal, že vezmu ty. Ne, pod sebe ne. Ano, správně. Tak, tady začneme další díl a já se s váma loučím. Mějte se a těšte se. Tak, ahoj.